Mladá Boleslav přidává do svých sportů dalšího zástupce. Loni zde vznikl tým amerického fotbalu Green Riders. Již 27. dubna čeká boleslavské borce první zápas proti libereckým titánům. S nápadem na založení klubu v Mladé Boleslavi, jsme přišli já s pár kamarádama, už dřív, když jsme hrali za Liberec. A bylo to vlastně díky tomu, že ten sport je za nás úžasný, baví nás a chtěli jsme trénovat dál, ale s tím dojížděním třeba do Liberce to je jaký blbý. Tak jsme si řekli, že to založíme tady v Mladé Boleslavi, kde je dle mě úžasný atletický potenciál. Jsou tady kladiváři, voštěpaři, jsou tady hokejisti, florbalisti, fotbalisti, kteří třeba nedostali šanci v základním kádru. Tak jsme si říkali, že by bylo dobrý založit to tady pro dospělý lidi. Teď momentálně, aby se mohli zablbnout jako amatéři. No. Co můžu udělat pro to, abych se k vašemu klubu připojil? Co k tomu vlastně všechno potřebuju? Tak na americkém fotbalu je úžasný to, že ho může dělat úplně kdokoliv. Jo, s jakoukoliv fyzickou proporcí, může to být obrovský člověk, který může být vyrýsovaný, obrovský člověk, který může být naopak jako, jak to říct, jako tlustší, naopak i menší člověk to může být, no, pro všechny váhové i věkové kategorie to je, i výškový. A prakticky stačí, když v září budeme jako na další nábory, tak stačí na ten nábor přijít a my se podíváme, jak člověk běhá, jak klikuje a tak dále a přijmeme ho. No. Jak je to s výstrojí? Kde ji mohou sehnat a jak se u ní pohybuje cena? Základ jsou kopačky, speciální kaloty s chráničema, ramena a helma. Co se týče těch chráničů, tak už v Čechách existují bazary, ve kterých se dá tady ten komplet koupit přibližně za nějakých 3000 a víc. Ale samozřejmě, když člověk, to už je jako použitý bazarový zboží. Samozřejmě, kdyby člověk chtěl nějaké jako nové věci, fakt nějaký top, co se třeba i v NFL, tak se může dostat až na 20-25 tisíc. A například třeba ještě myslím, že v budoucnu teď jako v nejbližších třeba dvou letech se myslím plánuje i 3D tisk helem, že se naskenuje hlava a bude to se vytiskne helma a to bude taky pořádná pálka, ale to si myslím, že v Čechách nikdo mít nebude, tak brzo. Kolik je v České republice soutěží a v jaké z nich jste vůbec vy? V České republice existují 4 ligy, z toho jsou první 3 jedenáctkový, kde hraje 11 hráčů na 11 hráčů, a 4. liga je devítková, kde hraje 9 hráčů na 9 hráčů. My teda hrajeme teď poslední ligu, protože hrajeme prvním rokem a hrajeme ve třetí lize. Hrajeme ten jakoby tu jedenáctku a ve třetí lize. Jaký jsou vaše cíle? Co byste chtěli dosáhnout v horizontu třeba 5 let tady v Mladé Boleslavi s vaším klubem? V horizontu na nějakých 5 let bychom se chtěli určitě dostat na první místo třetí ligy, postoupit dále do druhý. Nicméně já jsem realista tady v tom sportu a tady ten sport není o jednotlivcích. Bohužel jako nestačí vám tady jeden, dva dobrý hráči, s tím, abyste vyhrali zápas, ale je to opravdu týmový sport. Když tam něco podělá jeden hráč, tak celý tým na tom skape. Takže to sehrání toho týmu určitě pár let trvá a chce to cvik a chce to čas. Já bych třeba pro tuto sezónu byl velmi rád, kdybychom byli aspoň tvrdým soupeřem, za kterýho jde respekt. Chci určitě skórovat v každém zápase aspoň touchdown a to je zase všechno. Nechci skončit zápas s nulou a chci, aby se nás jako ostatní týmy báli. Green Riders budou Mladou Boleslav reprezentovat na hřišti ve Strašnově. Podpořit je můžete 4. nebo 18. května a 22. června vždy od 15 hodin. Michal Kvapil, Tývka.cz